Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a 12:00. Vítám vás u televizních obrazovek, monitorů počítačů či u mobilů. Právě sledujete zprávy z Klatovska a Šumavy. Nejdříve se přeptáme na to, jak si finančně stojí město Klatovy na konci volebního období. Železné Rudě znovu posvětili sochu svatého Jana Nepomuckého. Ve Štítarech proběhlo finále chodské noční hasičské ligy. V Klatovech se konal první senior festival. Pozveme vás na výstavy do galerie Klatovy Klenová. Projektu e-kompilace se zúčastnil i David Stipka a skupina Buty. Také se podíváme do Malé Výsky na další kolo pošumavské hasičské ligy. A na závěr vám ukážeme podzimní jaro v Klatovech. Ve filmu týdne se můžete společně s námi vydat na tábor, na který se odlétalo balónem. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18:30 a v 9:30 večer. Prostřednictvím magazínu se podíváme do Domažlic na baseball. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11:15, v 17:15 a v 21:15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Dalším hostem bude Josef Klíma a pozor, to není jenom novinář. Nehodím jenom lumpy, mám i kapelu. Ve filmu z archivu zazpomínáme na Rally Šumavu, která se jela před 10 lety. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11:30, 17:30, ve 20 a o 12:00. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.